Také připomínám, že dneska prvé jedeme na nový premiéru, jedeme premiéru, kdy budeme pozdějeně měli zpět, čtyři, tři, a všechny tyto kategorii vytvají nádhernou cenu, kterou vytvají která věnovala právě do zastavního pole, jakoby ceny ve formě plastových modelů, automobilu Tatra, ten krásný model, nejkrásnější model, já si myslím, že to je to, co se vypadá, to je právě ta první.